Tak čau lidi, vítám vás u úplně nový série, tentokrát na hru Stalker Shadow of Chernobyl. Tuhle tu hru jsem nikdy nějak nepřemýšlel, že bych ji nahrával, ale doporučil mi Štísek z Underminu, který je tam teďko chvíli. Takže super, já myslím, že hra to bude skvělá, je to hororovka, je to docela stará teda, ale staré hry nejsou špatný a hlavně je tam otevřený svět, takže ta série z téhle hry bude poněkud delší, takže se uvidíme častěji. Já se budu pokoušet to nahrávat víc dílů v tom týdnu, nejenom jeden, aby to tak nějak rychleji cutíkalo a mohli bychom se vrhnout potom na druhý díl a na třetí díl toho Stalkera. Tak jo, já se do toho hned pustím, jdeme na to. Nováček ne, dáme Stalker ne, aspoň. Něco nějaký másla. No, jinak tuhle tu hru, já už jsem ji kdysi dávno zkoušel, ale nikdy jsem ji jako nehrál nějak víc, takže vůbec netuším, co se tam děje, o co tam jde, takže budu stejně překvapený jako vy, pokud jste ještě nikdy neviděli, pokud jo, jedině dobře. Tak. Jak to vypadá? Tak šup. Zřejmě žije. Měl štěstí. Ačkoliv, kdo ví, co by pro tebe bylo lepší. Půjdem se podívat, co za tvou hlavu dá Sidorovič. Co to máš? Tělo. Z nákladňáku smrti. Má značku. Víš, jak to chodí? Nech ho nám. Tenhle žije. Blbost. To není možný. Ať mě zóna sežere, jestli lžu. Dej ho sem. Myslím, že za tohle bych mohl dát. No je to. Ať mě zóna sežere. A budu předstírat, že jsem to udělal, abych si udělal očko u někoho nahoře. Uděláš pro mě nějakou práci a budem vyrovnaný. Kromě toho, když budeš makat, třeba si na něco vzpomeneš. Já ti zkusím něco zjistit. Je mi fuk, proč chceš najít toho střelce. Starám se o svý. A pokud ho chceš zabít, tak k tomu asi máš důvod. Jakýho střelce? Proč tam stojíš?
Pojď blíž, já nekoušu. Hezká hudba, ale proč je tam hudba, když jsem ji vypnul? To bude asi tím, a to ještě trošku stlumím. Tak. To asi rádio. To zas bude YouTube, tyhle, držkovat. Nekoušeš, jo? Takže jsou zamčené, tak mi řekni něco. Můžeš si vybrat. Buď ti řeknu základy jako ostatním nováčkům, nebo ti můžu rovnou dát úkol hodnej zkušenýho stalkera. Vyber si. Tohle je tvý osobní PDAčko. Užitečná věcička, pokud chceš v zóně přežít. A když to je chcípleš, pořádný PDAčko. Nebudu ostatní aspoň vědět, kde a jak. Dělám si s tebe srandu. Řeknu ti, jak ho používat. Úkoly najdeš super. V první sekci PDAčka. U většiny úkolů jsou tlačítka, která ti umožní zjistit další informace. Pamatuj, každý nový úkol se automaticky ukazuje na minimapě. Jdem dál. Na PDAčku. Druhá sekce ne? PDAčka je mapa. Tlačítkama nad mapou ji můžeš zvětšovat nebo zmenšovat. No, taky můžeš mapu vycentrovat na svou pozici. A co ještě? Určitě na to přijdeš, není to moc komplikovaný. Dál má PDAčko sekci kontakty. Dále kontaktech chytrý uvádí PDAčko. Všichni stalkeři na 50 metrů od tebe. Uvíš Jaše oblíbenec? Popis, hodnost, bože. Jaké skupině patří a jaký k tobě asi má přístup. Pamatuj, češtinu asi bude mít že dokud velice, neutrál, velice zábavné budou chvilky. Ostatní brát jenom podle toho, jaký seš. Když někomu pomůžeš, tak tě bude mít radši, to asi chápeš. Dávej to si jo. Bacha, když jsou kolem nepřátelé. Na vizoru jsou označený červeně. Přátelé zeleně a neutrálové žlutě. Jo, a PDAčka mrtvých stalkerů jsou šedý. PDAčka. To se hodí, když plánuješ kariéru okrádače mrtvol. No, co ještě? A jo, jo, deník. Co o tom říct? Všechny informace, co potřebuješ, najdeš v deníku. Taky novinky, zprávy a tak. I to, co ti teď říkám, tam pak... Co kdybys mi nechal hýbat no, se, vole, je nebo něco? Hodnocení. Už to mohl vyzkoušet, vidíš, ty hoado. Vidíš 20 nejlepších stalkerů, který znám. Čas od času ti dám aktuální info. To bych vás udržoval nažavený. Semyon Ocas. Možná se jednou dostaneš až na vrchol seznamu. Kdo ví? Vítě Mikrop. To, co dokážeš ty sám, se ti zapisuje... Denis Magor. ...statistika. Tarantule, Ladič, Oráč. A pak tady máme encyklopedii. V tý jsou informace o zóně. A rady, který najdeš, nebo tě dají jiný stalkeři. To je asi všechno. A ještě něco. Díky. V PDAčku je zabudovaný širokopásmový radiový skener PDAčku. S dekodérem. Dosáhne tak 400 metrů, takže máš šanci odposlouchávat i vojenský vysílačky. Ale koukej mi do očí, vole, než se mnou mluvíš, co? 30 kiláků, takže ti můžu poslat zprávu prakticky kdykoli. Budu ti posílat nový úkoly a zprávy. A ze začátku ti budu taky trochu radit. Všechno jasný? Mluvíš. Nebo to mám zopakovat? Hej, mluví, ale nehejbe hubou. Ne, jdi do prdele. Mám pro tebe kšeft, označený. Musíš najít stalkera jménem Šikula. Nesmí jsem já, označený. Zmizel někde poblíž mostu. Najdi ho živého nebo mrtvého, to je mi fuk. Hlavně chci jeho flashdisk. Stav se v táboře u Wolfa a poptej se u něho. Určitě bude vědět, kde Šikulu najdeš. Dobře. Dobře. Získej od průzkumníka informace, vole. Jdeme na to. No, nadejchej se a pojď dovnitř. Co? Obchod? Aha. Ty vole, já mám paťoch jak cip. Co to je? Kozácká vodka. Tak hovnu od bazy. Tak hovnu. Máme 40 ru. Co to je ru? Nováček samotář. Zkušený překupník neutrální. OK, salám. Párek. Chleba.
OK. Asi mám vzít nějaký ten, že? Hele. Dej mi to. Jo, aha, takhle. Jo, moment. 1,40, jo, OK. Takhle se to má dělat. Ty vole, dobré hlášky máš, kamo. Radši tam zavři, vole, a drž hubu, ty vole. To je. Ty vole, mám náhradní oči, ty vole. Skokem se můžeš vyšplhat na střední vysoké bariéry, ale... Můžeme to zastavit. Jo, to seš. Aha. Není to lepší bylo. No jasně, je rychle jak svině. To asi moc nezabijem, že jo, když nic nemáme, žádný zbraně. Mám to na PDAčku. Dobrý den, pane žlutej. Ahoj. Jaký mi něco zajímavýho? Tady padlo na oběd nebo tak něco. Stáváš lepší jejich přístup k sobě. Aha. OK. A co jako s tím mám dělat? Nic dalšího nevím. Tak jdi do žíti, no. Tak jdi do žíti. Да, но у меня есть верное средство. Поскольку переэкзаменовка по моему так и не сдана. Máte prázdnou krabici, pánové. Вы будете отчислены и пойдете служить. И никаких монстров. Ну, кроме разве что дедов. Говно, вот. Говно, иди. Что это? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. To rádio je hustý, jak tam furt kecá něco. OK, takže, tady nic není. To vypadá už. Nebo ne? Je tady ještě něco? Není. Dobře. Máme chleba, nějaký pití, nebo co to bylo? Nevadí vám to, že se vám to vykradě, ne? Super, to jsem rád. Ahoj. Ahoj, proč jsi tady? No, nevím. Potřebuji mluvit se Šikulou. Ty krása, to bude ukecaný jako svině. Trampolín popal. Ну попал и чё? Да ничего. Сбылась у человека мечта. Полетел. Класс. Хорош уже, Колик. Почему тут никто рыгал дешёвый не выстрел? От клиентов отбоя бы не было. О, так. Trofnu bych si, ale nechce se mi, to je zajímavá výmluva. Chlapi, někoho k vám posílám. Tak bacha, pokud to bude třeba, můžete zaútočit. Příjem. Ti? Kuci, jenom vás chci informovat. Ty vole, já mám zbraň? Oružie obral. Vrodi, говорят, po zóně, chodiače anomálie. Nepijúši, nepijúši stalker. Приманивается на запах хорошка или манной карты. Насарме! Способ дистанционного обнаружения на расстоянии 200 метров от объекта... Можешь мне жить нечто займавнего? Не. Так иди до жити. Не мои ради, что на ней мирим, я сам на ней не мирил, не? Ахой. Папша коса. Там мне нечто займавнего, воля, говно с того. Так йо. Tak jdeme. Wow. Ty vole, tak tohle bude hustý. Ta grafika je hnusná jak cip. Ale jinak to vypadá docela hustě, no. Pomagíte! Lidi, pomagíte! Prohlédlo tělo, nic. Jsi živej? Pожалуйста. Jsi živej? To je plbá otázka. Tady máš. Táhni odsaď. Jsi hlučný.
to jsem rád. Super, to je ten druhý je asi tvůj kámoš, viď? Třeba mluvit s školou. Tak běž do řiti, no. OK. Tak, já se tady porozhlídnu, jestli tady něco není v téhle z té hnusné malinoce. Šmaria. Jsou zvuky jak z prdele. Co to sakra je? Dobrý den, pane pes. Jak to jde? Asi... Halo? Je zlej. Já myslel, že není. To prdele. Nech mě, ty hovado. Jdeš do říti. Jdeš do říti. Už chcípneš? Hajzle. Pojď sem. To je dostřelak cip. Sorry no, ale jsi hajzl. Tělo, prohledat nic. Je ten druhej, vole. Tě nevidím, víš? Jo, tady je to radioaktivní. Tak jebat. Co jste dělali? Hele. Mrtvák. Take all. Pěkný. To bylo skoro česky, co? Vám štěkají, vole, nevím na co. Borci. Hele, hele, hele. Plechovka. Co to bylo? PDAčko. Sejdete s... No jasně, ale jak se používá PDAčko? Mi to říkal, ne? Myslím. To je jako prdel, jo? To bylo blízko, ty vole. Co je tady, vole? Nic? Hej, pse, drž hubu. Co děláš, ty vole? Dobrý den. Už jsem tady. Na zakuci. Klidi, chlape, poslouchej, dám ti malou nalejvárnu. Tak pojď, no. Sedm nebo osm. Dva brány, dva další budovy napravo. Další dva baráku nalevo. Tam mají zavřenýho škulu. Jasně. Máme se pomodlit a vyrazit. Půjdu sám. To bych mohl? Co? Zacelecenej Rambo, ty vole. Máš něco? Dalekohled nechcu. Salámy, ty vole. Párek pěkně. Tak kuci, já tam vlítnu. Uslyšíte pár výstřelů a bude poprdeli jako. Co je tam z toho, vole, za ty, za baráky zase? Ježišmarja, to je to zase radioaktivní do prdele. Potichu. Jdeme potichu. My nás neviděli. Nás teda spíš uvidějí než... Hele, bubák je tam. Já nevím, kde je, vole. To je super, no. Určitě to vím. Co je ta dvojka, vole, zase?
jako PDAčko. Jo, tadyhle máme jít, zabij střelce. Halo? Je tu někdo? Tam někde je, vole, ale já ho nevidím ani hovno. Co to je, vole? To je nějaký stožár, ne? Jenom. Ty vole, to dělá pěkný zvuk, jako elektronický. Cože? Mluvíš se mnou, vole? To vole, dobře to máchá. Já nevím, jestli tady dá ukládat normálně jako rychle. Čekat, moment, nastavení, ovládání, rychlo uložení, není tady nějaký. Hele, uložit F6. F6. Wow! Mě viděli. Já nevím, jak to udělat, aby mě neviděli. Aha, on mě viděl. Jebát, ty vole! Tak pojď ti hovado! Ty vole, pán má jiný kvér asi. Ty vole, to je jak metru, vole. Jsi švatlaj rusky, vole, šmejdi. Chodím, vole. Chod tam tak. A odkud na mě prosím tě střílíš, můžeš mi to vysvětlit? Vy jste tupci. No jo, už jdu. Aha. Ty vole. A... Šmejde jeden, hnusná, počkej. Se na tebe posvítím, ty vole. No pojď. No pojď. Tam vole hdejchá. To jsi ty? Ty vole, já ho netrefím, vole. Já jsem šulin. Šurí. Jseš mrtvej, hňupé. Sice se na tebe vyplýtval 20 zásobníků, ale... Odkaď zase střílíš? Au. Ty vole, neumíš se skočit 2 metry, ty vemeno? To si děláš srandu? Ty jsi nějaký brutální, kamaráde. Ty vole, to dobrý zvuky děláš, kamaráde, dobrý. Ale, hele, pánové. Pánové se rozmnožujou. Beru všechno. Odkaď? Ježišmarja. To je přestřelka, jak na divokém západě tady. Ty vole. Ale, pánové. Klidu, jo? Necháme to v klidu. Jo. Ve ty kreténe! Ty nikomu ublížíš, ty vole, jsi normální. Moment. Ty vole. Haló? Jak ten jsi? Už ta brokovnice došla konečně, ty kreténe. Ty vole, nedošla, vole. To je tamhle voce. Tady byl někdo ještě. Není? Ty vole, začíná to tady být trošku hustý jako. Tak pojďte, pojďte. Jeste.
Ha? Čo, Blinga? Vůbec nevím, co říkáš, kamaráde. Nerozumím řeči tvého kmene. Paťa. No. Ale no tak. Nebudeme se tady přeci to znásilňovat, ne, na zájem, co? Můžeš tam pochcípat? Ještě? Moc by mi pomohlo, kdybys chcípnul. Tak to ti můžu říct na rovinu. No, juj. Hele, nech to, jo? A... Kurva. Jo. Oh. Tak kde seš? S tím nepřestaneš, viď? Vy máte taktiku, ale že bych se z toho posral. Pánové. Tak pojď. Ahem. Tram tadada, tram tadada, tadada, tadada. Mrt! Dobrý, viď? Huf. Dáme si... Toto. Halo? A vy máte, vole, kolik nábojů? Šmejdi! Co? Já to vím, že jsi tady, vole. Tady není, vole. Jak to? Kam zmizel? Ty tady byl, ne? Kucí, já jsem na autě. Jak ses tam dostal tak rychle? Pán je asi sprinter. A zbraň máš kde, vole? To by mě hrozně... Hele! Už mě neser, ale. Kamo? Pojď! Ukaž mi hlavičku. Ty vole... Není možné. Co ty máš, hovno? Tak co je? Ty šmejde hnusná. Drž hubu. Za chvíli tam jdu, ne asi. Šišmaria. Člověk tady musí, vole, dělat z nějakého otroka, nebo co? Hele! To jsi... Počkej! My god! Nevíš, že tady mám práci? Ty nic nemáš. A tady je pistole, aha. Počkej, ti říkám, ty vole! Jo, on to sbírá ty zbraně. Kam jsi ho dal? Kam jsi dal ty debile? Nebo co, vole? Tady je někde mrtvola, že? A zbraň? Nikde. Kam vy to vždycky hodíte, tu zbraň? Až. Nech to. Okamžitě přestane, nebo tě tam dojdu dorazit, ty vole. Se pistole tady na zemi. A to asi bude prodejné, ne? Zřejmě. Co tady je, vole? Bordel? Ne. Seď tam, vole, a drž hubu. OK. Bych potřeboval tady nahoru. Co to je, vole, nějaký krabice? Co se sakra děje? Seš ty? Tak počkej chvíli ještě, jo? Já se tady doběhnu nahoru jenom. Chudák. Nevadí. Co to je? Proč prázdná? Tady někde hodil tlamu ten druhej, vole, odsas. A já teďko taky. Kam zmizel? Tady je. Co to byl za řev? Braň samozřejmě. Máš to u mě, brácho. Nezapomenu ti to. No to bys měl. Ty vole.
Nevím, jak ti poděkovat, no. Dej mi prachy. OK. Neutrální. Tam. Dole! Aha. Díky. OK. Potřebuji práci. Nemáš nějakou? Nejdi zdokonalený oblek. OK. Když mi zajedeš. Ajaj. Nejdi zdokonalý oblek. Jasně. Přijdu práci, můžeš mi říct něco jiného, jdi do řiti. Tak, OK. Ty máš jako zbraň? Ty máš jako zbraň? OK. Takže v inventáři máme zbraně. Kdo by to řekl? Hodně zbraní. Tam řvou, ty vole. Turistická radost, vole. Ty vole, to má jak v řiti. No tak to bude radost, ty králo. Hovno uvidím. Tak, a teďko PDAčko si otevřem, teda. Jones vrátit k překupníkovi. OK, jdem tam. Najdi střelce, zabij střelce. Najdi předmět. Jasně. Co je nejhorší? Já nevím, jak se označuje na mapě ten idiot. Vždycky od překupníka informace. No jasně, ale já potřebuji sem? Vy debilové. Tady jsem už, chápete to? Promu si s Wolfem. Jo, takhle, dvakrát na to, aha. Jo, super, tak jdeme. Nebudem se tady už zdržovat. Běžím, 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 Auč? Asi není dobrá zkratka, co? Já to vemu okolo psince. Tudy to půjde. Oou, tady něco je. To je borec, hele. Nazdar. Jo, to je tenhle hňup. Co je řvou furt? Ani nevím proč. Tady se nic neděje, ne? Pse, vole, drž hubu. Jdi do hřiti. Ty vole! Co to je? To je jako víc, jo? Co to bylo, vole? Fuj. Jdi to do řití. Ježíš, no jo. Počkej. Už dobrý? Jo, když, no, drž hubu. Ty vole, jsi nadržený všichni, to je hrozný. Tamhle vám jde frajer, vole. Já mu zachránil. Bez vás. Jste k hovnu. Tak. A jdeme na to. Jo, pozor, pozor. Ty jako si myslíš, že tady budeš hrát, jo? Co ty si zač? No, nic. Tak jdi do řití. Tak, a už to bude půl hodina zase. Ty zadrát, ty vole. Mám si se u něj to... ublížil. Že to jsou zvuky, ty vole. Dobrý den, pane šéfe. Jdu vám přinést nějaký flash disk. Jau. No nazdar, vole. Dveře jsou zamčeny. Ha? No, hovno tady je, dobře. Zavři to.
Díky. Tak a je to. Tady, vole, ne, asi. Hej, označený. Po mě nějakou zajímavou. Promýšlel jsem si to a můžu ti něco nabídnout. Chceš najít střelce, co? Kdo by to řekl? Něco jsem o tom střelci zjistil. Za prvý, fakt existuje. Prej našel cestu na sever zóny. Na nedotčený to je borec. Pole. Úplnou pokladnici. Jo, takže... Jo. Je taková. Pomůžu ti ho najít, ale nebude to zadarmo. Budeš si to muset odmakat. Na druhou stranu vyděláme na tom oba. To je vtipálek. Ty seženeš toho střelce a zjistíš, co se s tebou stalo. A já najdu... No, chci říct, že mi z toho taky něco kápne. Jdeš do toho? S pár dalšíma předmětníkama chystáme malou střelce. Ježiš, ten je ukecaný. Chceme se dostat severně. Maličko, ale jenom. Ale něco nebo někdo nám blokuje cestu. Čert ví, jak se tam dostal ten tvůj střelec. Je tam něco, co ti uvaří mozek. Jasný fakt. Ale chlapi, který sundali ten vrtulník, sledovali armádu. Vojáčci nejspíš něco našli v budově institutu. Ten frajer mluví úplně z cesty, jako. Všechno, co armáda našla, uložili v druhým patře a docela ostře to hlídají. To si asi dovedeš představit. My to ale potřebujeme. Asi jo. Až budeš mít kufřík, nenos ho sem, jdi s ním k barmanovi. Vede stalkerský bar jménem Ustoradu. Nahraju ti souřadnice. Jasný. Budeš muset jít na sever přes smetiště. Pak záhni na západ. Po pár kilometrech se dostaneš k výzkumnému institutu Agroprom. A dávej si bacha, na smetiště je spousta záření. Radím ti, kup si pár antiradů, nebo aspoň vodku. Hodně štěstí. Super. OK. Kdo je ten střelec? Se proklikám trošku. Ty vole. No, to si nebudu číst samozřejmě, jako to bych se zbláznil asi. Potřebuji práci, ne, měj se. Počkej. Obchod. Prosím tě, vem si ty pistole, jo. Já je vůbec nepotřebuju, jich mít tolik. Teď nevím, jestli... počkat. Jo, tenhle stav úplně v pohodě. Ty kráso, co tady máš za kvér, ty vole? Tuvo, tak ten je brutální. Za 2 litry. Já mám 1500. 1500, kamo. 30 do brokovnice. Ale brokovnice se hodí přeci jenom, že jo? Žohla... 12 000? A vole, kde si spadnul, prosím tě? Energy drink, vole. A antirady máš kde, vole? Kozácká vodka. Jemná, značně snižuje účinek radiace, ale... pochopitelných důvodů by se takové prevence nemělo přehánět, no. Kdo by to řekl, viď? Antirady tam nemá žádný, vole. Jsi unavený, dej si pár hltů. To je blbý, no. Nemám žádný antiradiační krávovinu. 200? A za 20 mi to koupí, jo? Takže 10%. Tak to seš frajer, no. Univerzální nekánička používá se pro ušetření různých zranění. OK. Asi každopádně vemu pár těhle z těch malých hajzlů. To není špatný. Protože ty se mi budou hodit. Pěkný, viď? Pěkný, viď? Tak, za 2 litry, jo. To nedám dohromady, no. Bych musel prodat pistoli i tohle, ale to... To není chytrý nápad. OK. Ještě nějaký vylepšený, takhle ne? Takhle se to má dělat. Takhle jo, no. OK, lidi. Tak jo, díky za skvělý za lajky, komentáře. A my se půjdeme brhnout na další úkoly z PDAčka. A zřejmě uděláme nějaký ten vedlejší. Dostaň se k tomu valu. Najdeme zdokonalený oblek.
To bude nejlepší. Kde to je? To až někde v říti, viď? Jo, to je tady kousek zatím. Co je tohle? Patoch je u vesnice. Nějaký stalker zakalil u tábora nováčku. To je tohle? Ne? Taky ne? Moment, tak to je nějaký vedlejší... No prděle, oddal to. To nejde? Jo, jde, hele. Už to nefunguje. To je debilní. OK, my jsme tady. Výzkumný institut. Setkej se s průvodcem. Jakým průvodcem zase? Aha, abych se dostal k tomu železničnímu valu. Zabij bandity na parkovišti. A tady je nějaká kravina. Jo, já to nevidím, když je to takhle. OK, batoh... Jo prděle, proč se nemůžu dát nějaký to, nějakou značku? Co to je? Vycentrovat, vole, no to ti seru. Počkej, já potřebuju... No, to je jedno, to uděláme příště. Takže se mějte a příště zase u dalšího videa zatím. Čau.